Autobusová zastávka Čimice se nachází uprostřed Čimic. To je zhruba mezi Bohnicema a Dolníma Chabrama, vlastně u Kobylis, kam odtud také autobusy jezdí. Máme dokonce několik možností, kudy do Kobylis. Buď přímo po ulici Čimická, nebo trochu pomalejší cestou přes vozovnu Kobylisy, nebo o víkendu další pomalou cestou přes Krakov. Na druhou stranu se dostaneme jednu zastávku na sídliště Čimice, nebo linkou 202 okolo Prahy do Ďáblic, Letňa nebo Kbel. To jsou dva jediné směry, kterými něco jezdí. Samotné Čimice jsou totiž docela malé, a tak když půjdeme pěšky do hloubky, třeba ulicí Na Zámkách, tak se dostaneme hodně rychle na pole nebo do blízké přírodní rezervace. Jednu takovou rezervaci, totiž Čimické údolí, můžeme vidět i ze zastávky. Spíš se ale člověk všimne starého hnusného obchodního centra Dráhaň, které tady tvoří jakousi dominantu. Okolo je zase zeleň, která je tady vlastně úplně všude. Pak mi napadá otázka, kde tady vůbec někdo bydlí. Ale chodí sem hodně lidí z všemožného okolí, hlavně asi proto, že tu moc jiných zastávek není. Máme tu dokonce i sochu s ulomenou rukou a přijde mi, že se sem docela hodí. Další výhoda této zastávky spočívá v jejím podchodu. Sice ho skoro nikdo nepoužívá, ale za to nepůsobí vůbec hnusně. Ale pochopitelně je jednodušší přejít ulici přímo nebo po jednom z přechodů nahoře nebo dole. Zastávka do Kobylis je vybavená, jak se na zastávku v centru vesnice patří. To opačné bohužel ne, i když ho využívá taky dost lidí. No a přestože je zastávka jakoby dost hnusná a zastaralá, tak díky té zeleni a prostředí a okolí se tady člověk cítí mnohem líp než na některých moderních zastávkách. A to se prostě musí ocenit hodnocením aspoň 94%.